AXN uvádí epizodu ze seriálu Ztracení. Strč ruce mřížema a já ti sundám pouta. Pořádně tě podřeli, že jo? Pak ti přinesu dezinfekci. A co kdybys mě přines kanapé? A taky bych se rád vyfénoval. Ale, obstaral jsi s rybí sušenku? Jak jsi to proved? Přišel jsem nakloup těm vašim mazaným strojkům. Medvědům to trvalo 2 hodiny. Kdybych chtěl tvou radu, tak ti řekl. Říkal jsem ti to,